obhájit před tu Janečkova poháru. Jak se cítíte po dnešní pařbě? No, nic moc. Potřebuji srát. A můj sponzor Evča Ledňáček se tam nevypočává. Já si čekám na poslední jazyk přizrat nějaké skurvený vlak. Ano, to je opravdu zajímavé. Co říkáte na tu situaci? No. Bych rozvlátil, no. Ale to vždycky něco. Byla stará karaboleta. Vystřínem asi. A co kava? Jak to máš připravený na sezónu? No, tak tam je ani rovin to půjde. Jo? No. A tak to už je Laďáček, ne? No, rozumíme si. No? Vypadá to skvělé. Jo? Nějaký polepy? Elektrikářská páska? Jo, to jde. Zvolím černou, to je Dražší, už to polepšilo. Na to ale zainvestoval. Zvolím bodilodolnou, nejspíš. Nebyl. To se nedá. No, a co pak dál? Ale tak jako dneska máš nějaký zlobil ruku. Jo? Po nějakýho zmrga šamponskýho, jo? No, stane se. Ale dejte se v píči. Co? Že jsme kvůli ty vole, 3 kláky někam do píči a zpátky a pak MHD forever. To nevadí. Jo? Tak to je správný. To je ono. To jsou ale to je jedno. To vystříhni ale jo. Jsem tam největšího čurák, ale to nikoho nezajímá. Když tam dělal křov. Tak já nevím, ty jsi říkal, jak to natáčel. Táčej to dál. Zase temu ty vole. Tam Ledňáčka taky hodí ty. Ledňák jo. Dál nežel ty vole. Ledňuše ty vole. No, to je bude. On taky natočit. Vždycky Mongola tamhle. Ty jsem samý, ty vole. Šum? Na to dělou. Ty už dvě, vole.